Lapeczek. Czy to nie lata, ten maciek lapeczek? Czy to nie lata, ten maciek lapeczek? Jaki to mnie niedobre. Nie. Tam i na was, maminka, tam i nie. Tam nie niedobre. To uważasz tak inaczej. To jest dobra smyczka, niam, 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 niam. No to on zika, to jest dobra czekoladka. To zika, ten tam zapadli ten działa. Zasipadli ten udziała. Ta holčička pláče, ale já nevím, proč pláče. To ví Maťo, on ti to řekne. Maťo, co to dělá? On říká, já dělám co to dělá? On říká, je tatínek přišel z práce. Je modlický. On říká, je tatka přišel z práce. A co teď ty to prostí? A ty si potom. Je. Si, si, si. Co ten říká Luky? To mi nechutná. Na vás by to a co ten